Kupujeme a jíme napodobeninu rýže z umělé hmoty. Co nám vlastně pod názvem rýže obchodníci prodávají? A vyrábí se rýže, kterou máme na stole, ze zbytků plastů. Risotto, rýžový nákyp nebo prostě jen rýže jako příloha. Rýži zkrátka všichni pravidelně kupujeme a pravidelně ji jíme. Jenže co to vlastně doopravdy kupujeme a doopravdy jíme? Podle některých zpráv totiž taky místo rýže můžeme koupit jen kousky plastu. První zprávy o plastové rýži se objevily začátkem roku 2011 a společně s nimi se objevila i řada videí, na kterých je vidět, jak má výroba takové plastové rýže probíhat. Podle těchto videí tedy vlastně nejíme nic jiného než zbytky měkkých plastů, které se recyklují do kuliček a nápadně připomínají právě zrnka rýže. Video, kde je vidět dělník strkající do jakéhosi stroje zbytky plastů a na konci právě z tohoto stroje padají zrnka velmi podobná zrnkům rýže, obletělo celý svět a šokovalo miliony lidí. Vznikla řada textů i videí, jak plastovou rýži rozeznat a jak se jí vyhnout. Existuje tedy plastová rýže? Hrozí, že takovou rýží budeme krmit sebe nebo naše děti? Nebo jde jen o další hoax? S různými podvody, které mají jejich autorům získat peníze, se setkáváme a budeme setkávat nejspíš stále. Plastová rýže je ale podle všeho pouze nepotvrzenou poplašnou zprávou. Všechny záběry, které na internetu najdete, když si necháte vyhledat heslo plastová rýže, jsou totiž z výroby takzvaných plastových pelet. Jde o plastové granule, které vznikají zpracováním různých odpadních plastů, které zbydou z výroby. Ty se potom používají třeba jako různé výplně, ale vyrábí se z nich třeba i plastové hadice, pytle nebo třeba židle, na které právě teď sedíte. I když plastové pelety mohou na první pohled skutečně vypadat jako zrnka rýže, tak jejich výroba je zhruba 2krát dražší než pěstování rýže skutečné. Z toho vyplývá, že jen ekonomický sebevrah by vzal tyto kousky plastu a prodal je hluboko pod cenou jako rýži. Krom toho, pokud byste se pokusili místo rýže uvařit a potom sníst plast, tak byste si toho asi přeci jen všimli. Zkuste třeba ochutnat igelitku, ve které jste si přinesli nákup. Jde vlastně o stejný materiál, ze kterého se vyrábí plastové pelety. Nepochybně bude chutnat výrazně jinak než rýže.